Slony v pražské zoo jistě znáte z jejich venkovních výběhů. Jak to ale vypadá tam, kde sloni spí a kde o ně pečují jejich chovatelé? Jdeme na návštěvu do sloního domu. Sloní pavilon se sestává z řady prostor nebo místností. Kromě té velké společné prostory, ve které stojíme spolu a ve které v současné době tráví v noci čas slonice ze Srí Lanky se svými stůňaty, tak je tady celá řada stájí, kam je možné oddělit jednotlivá zvířata. Kromě těchto jednotlivých prostor, řekněme pobytových, je tady ještě bazén s filtrovanou a vyhřívanou vodou. Jsou tady pískoviště, na kterých sloni velmi rádi spí, protože je to měkký prostor, kam si rádi a pohodlně lehnou, mohou se tím pískem i pohazovat. Je tady i spousta drobností, které okem na první pohled neuvidíte. Třeba různé povrchy podlah, speciální krmítka nebo napaječky a také jakési betonové varhany. To jsou drbátka, o která si sloni velmi rádi drbou bok. Pro chovatele je tady řada kamer, prostřednictvím kterých mohou slony sledovat a mohou se podívat i na to, co se dělo v době jejich nepřítomnosti, protože ten kamerový záznam stává uchovat. Ten pavilon skutečně není jednoduchá stavba, není to jenom sbírka stájí a ohrad. Je to poměrně sofistikovaný systém, který má i svůj vlastní mozek, má i svůj velín, své počítače, které řídí filtraci bazénu, které řídí tlak hydraulice, těch vrat, kterými se zavírají stáje, teplotu uvnitř, ventilaci vzduchu. Čili na tohle to všechno jsme při jeho projekci mysleli. Díky tomu vzniklo prostředí, ve kterém se sloni nejen chovají, ale poprvé v historii pražské zoo také odchovávají. Tři slůňata, která se tady dosud narodila, to jasně dokazují.